sobota, Akbal. Další práce s nitrem a s týmem. Naše dlouho potlačované stíny do vědomí. Vrátíme se znova k technice Colina Tippinga a jeho míčku na vodě. Něco, za co jsme se styděli, nebo co nám bylo předloženo jako špatné a studuhodné, jsme zatlačovali. A jsme si na to tak zvykli, že vlastně vůbec nevíme, že máme něco zatlačené a schované. Úplně stejně, ale už ani nevíme, jaké vlohy a dary máme zatlačené a schované, protože nebyly podpořeny v době zásadních kdo něco vidí, bude mít vizualizaci kvalitnější. Kdo nevidí, aspoň se může zkoušet. Takže máme hladina nafouknuté míčky. Dole někde na dně. Víte, jaké to je, když stojíte na nafouknutém míči ve vodě, nebo když ho stlačujete rukou. Tak, takhle se pracovalo, bohužel stínově, při vtiskávání v našem dětství s námi. Potlačovali jsme různé vlastnosti, které mohly být pro nás přirozené, anebo i byly špatné, ale byly zkušeností, anebo to byly dary, náš potenciál, naše kvality. Vidíte ty míčky, jak jste je zatlačovali, nebo jak na nich stojíte. A dovolte si s dnešním 13. tónem, kromě větrné smršti, pustit taky spodní proudy, protože Akbal, a nechat ty míčky vyplavat. Vyplavou vám míčky vlastností, povah a schopností, které mohou být darem a je potřeba je rozvíjet, a nebo které byly procházkou, stínem povahy nebo konání. Ale všechno k nám patří, takže tyhle míčky teď vyplavou a 13. tón je vyvře ze spodních proudů nahoru a větrem je potom vyfouká, anebo vy je můžete prásknout, pokud jsou nafukovací. Udělejte s nimi, co chcete, ale přijměte je a podívejte se na ně. A byla bych ráda, kdybyste viděli, kolik míčků jsou míčky darů a kolik míčků jsou míčky stínů a všechno sem patří a právě ty stíny měly být motivací a poučením a k tomu, abyste to zkusili znova a ne důvodem ke studu a sebepotlačení nebo vinám nebo odmítnutí části sebe. Takže teď přijímáte všechny svoje míčky a začínáme hrát novou míčovou hru.